Všichni ty samozvaní Ethereum killeři, jako je Solana a tak dále, vytýkali Ethereum to, že počet transakcí, který Ethereum zvládne udělat, není úplně ideální. S tím asi všichni souhlasíme, ale já si myslím, že během následujících týdnů zasadí Ethereum všem svým samozvaným killerům poslední ránu. A proč? Tak o tom si povíme dneska. Já si myslím, že i když máte něco rádi, tak je potřeba se naučit na tom hledat chyby. A víte, že já Ethereum rád mám a samozřejmě ta chyba, která tam je, tak je obrovská a to je prostě vytížení sítě, to, kolik zvládne odbavit transakcí a to, že když přijde bull market a lidi začnou mít o Ethereum zájem, tak prostě se to absolutně nedá používat. Máte několik způsobů, blockchainový trilema nám platí tak jako tak. Můžete tomu přistupovat jako třeba Solana, to znamená, že sice budete zvládat, nevím, 100 000 transakcí za vteřinu, akorát, že bohužel budete silně centralizovaný a ještě jako bonus vás několikrát do měsíce vypnou. To je něco, co si myslím, co u peněz budoucnosti určitě nechceme, aby se to několikrát za měsíc vyplo. No a nebo můžete jít cestou Ethera a to je to, že do té doby, než přijde sharding, tak se zaměřuje na škálování pomocí druhých vrstev. Způsobů, jak můžeme definovat druhou vrstvu, máme několik. Někteří lidi považují Matic za druhou vrstvu, i když za mě to úplně zas tak druhá vrstva není. Pak tady máme samozřejmě Optimism a Arbitrum, který znáte všichni. Arbitrum nejspíš kvůli nadcházejícímu airdropu, který přijde tenhle týden. To jsou optimistické rollupy. Už jsme tady o tom společně několikrát mluvili. Tyhle ty rollupy vlastně počítají s tím, že ty transakce, které odesílají na první vrstvu jako důkaz, tak jsou v pohodě a pak máte nějaký týden na to, aby někdo mohl upozornit na to, že ten proof tam nebyl dobře a může se celý ten blok ověřit. Každopádně, co je výhoda těch druhých vrstev, jako jsou optimistický rollupy, anebo jako jsou ZK rollupy, o kterých chci mluvit dneska. To, že sdílí zabezpečení Etherea, protože tam provedete transakce a ten jejich proof se potom zapisuje na tu první vrstvu, to znamená, že ho chrání všichni validátoři, který Ethereum má. Tohle to je cesta, můžeme diskutovat o tom, jestli cesta optimistických rollupů je ideální, že vlastně máme nějakou presumpci neviny a předpokládáme, že ty transakce jsou zvalidované správně. Z hlediska bezpečnosti a z hlediska toho, co může udělat díru do světa a co bude podle mě pro Ethereum Game Changer, jsou ZK rollupy, tedy Zero Knowledge rollupy. Jsou daleko bezpečnější než ty optimistický. Vy už můžete některý znát, protože jsou tady ZK rollupy nad Etherem, který už fungují, ale měli zásadní problém. Ta technologie ZK rollupů je úplně jiná a ty, které máme dneska, tak vlastně nejsou kompatibilní s EVM, tedy s tou Ethereovou virtuální mašinou. Kde je ten problém? No, když nemáte něco, když máte něco, co není EVM kompatibilní a může to 100krát běžet na Ethereu, znáte třeba ZK Sync, že jo, pokud platíte Gitcoin granty, tak nenajdete tam aplikace, které máte na L1 nebo na Optimismu nebo na Arbitru, nenajdete tam AV, Uniswap a tak dál. Proč? No přesně proto, že tyhle ty ZK rollupy doteď nebyly nebo zatím ještě nejsou EVM kompatibilní a to znamená, že pokud by kdokoliv z vývojářů tam chtěl vkládat nějakou svoji aplikaci, kterou znáte z L1 a nebo právě z optimistických rollupů, tak bych musel celou přepsat a to samozřejmě nechceme. A právě proto nám tady nejspíš v následujících týdnech vzniknou první ZK EVM rollupy. Jsou to Zero Knowledge rollupy, které jsou EVM kompatibilní a tohle to bude za mě velký game changer, velká změna celého toho narrativu, protože najednou budete moct používat daleko bezpečnější a rychlejší druhé vrstvy a ještě k tomu prakticky takhle na nich budou moct přistát aplikace, jako je právě AV, jako je Uniswap, jako je OneInch a tak dál a tak dál a tak dál. První ZK EVM rollup s největší pravděpodobností by měl vzniknout nad Polygonem, proto jsem na něm mluvil od začátku, že pro někoho to je druhá vrstva, pro někoho není. Každopádně ve chvíli, kdy spustí Polygon svůj ZK EVM rollup, tak si myslím, že to bude obrovská pecka. A tenhle ten benefit bude jak pro Matic, jako nativní token Polygonu, tak i pro Ethereum jako nativní token Ethereové sítě.
Možná byste čekali, že na Polygonu budete platit i na těch jejich rollupech veškerý gas matikem. Není to tak. Podle těch posledních informací to vypadá, že to bude následovně na ZKIVM rollupu nad Polygonem budete platit fíčka v éteru. To znamená, že opět budeme pálit další éter, lidi budou mít další důvody ho kupovat a tak dál. A matik by se měl používat na stakeování a zabezpečení. To znamená, že obrovský benefity pro oba tyhle tokeny. Jsem rád, že Polygon šel touhletou cestou, že si nešel jenom svým vlastním tokenem, ale že tam vlastně zahrnul to Ethereum, že Ethereum bude opět ten nativní token toho ZKIVM rollupu. Pak nám tady vznikají Starknet a mnoho dalších ZKIVM rollupů. Myslím si, že si ještě chvilku počkáme, minimálně pár týdnů, než se nám tady tyhle rollupy objeví. Ale já potom osobně očekávám obrovský boom, co se týká aplikací, protože to je základ. Pokud na těch chainech nemáte aplikace, tak tam nemáte uživatele, protože co by tam dělali. A zase pokud je tam málo uživatelů a málo vlastně peněz, málo hodnoty, tak to zase není dostatečná motivace pro vývojáře, aby tam přenášeli ty aplikace. Takže je to takový začarovaný kruh, ale právě díky tomu, že to bude EVM kompatibilní, tak odstraníme pryč tu největší barikádu. Teď tady máme bláznoství kolem airdropů, protože například Scroll je další ZKIVM rollup, opět zase mraky úloh, projížděli jsme to spolu v nějakých airdrop hunters pro získání airdropu, až se tyhle ty sítě všechny rozjedou, až nebudou jenom na testnetu. Takže dneska tady máme opět airdropovou horečku, do toho vidíme, že adopce éteru je větší a větší, do toho se nám stále víc a víc éteru pálí, éter je deflačnější a deflačnější a teď prostě přineseme další způsob, jak můžeme škálovat uživatele a služby. Lidem už bude jedno, kde používají AV, jestli na Optimismu, na Arbitru nebo na jakýmkoliv ZKIVM rollupu. Tohle to bude za mě obrovský krok pro to, abychom právě zvýšili tu škálovatelnost toho Ethera. Jasně, ještě není sharding, jasně, nebudou to 10 000 transakcí za vteřinu, ale na rozdíl od Solany to aspoň bude bezpečné a nebude se to vypínat. Takže podle mě ve chvíli, kdy se spustí ZKIVM rollupy, tak Ethereum Killers prostě budou mít smůlu. Mějte se fajn a buďte na sebe hodný. Čau.